Co si přeješ? Potřeboval bych narovnat. Jistě. To si ještě. Jenom si. Dobře. Co chceš? Co tady vlastně děláš? Co pak nevíš? Potřeboval bych. Víš, práce je moc, času málo. Ale kdybys mi skočil ku... Pracuj. Hlavně už... Dobrý den, pane. Chtěl bych něco... Co byste si... Chtěl bych hřebíky. Hřebíčky, ty jsou za...
Dám vám o jeden míň. No dobrá. Budete si ještě. Děkuji. Doufám, že si to... Výborně. Nyní mi pod... No a je to. Díky moc. Mm-hmm.